Čau, ahoj, já vás zdravím u dalšího čtvrtého dílu z mapy Eiffel, teda Life Plus, z naší série, kde se snažím tak nějak přežít solo, single playeru. A dnes se konečně vrhneme na slibované skulování, nebo nahrabování se na jetelové senáži a budeme to dneska i lisovat. Zjistil jsem opět pár zajímavých věcí, přátelé, což některé možná nepotěší, někoho možná ano, nevím. Ale mapa z nějakého důvodu nepodporuje Netherrack addon, ani Foil addon, ani Twin addon, ani Straw byl vlastně Straw addon, který je, dá se říct, všechno je základem z modhubu. Jo, prostě. Po asi 3 hodinách pokusu spouštění, kdy jsem se chtěl přijat list, který tohle potřebuje, konkrétně to Krone Ultima, já vám se když tak střihnu nějaký screenshot, nebo jak to vypadá, aspoň ať si dokážete představit, jsem zjistil, že to prostě nejde. Že prostě jako se to se mnou ta hra bavit nebude. Jo, dost možná je to většina z vás problém bug, že se vám to sekne v 17%, tak je to nejspíš tady tímhle módem. Jo, tak vám to říkám předem, že pokud chcete, tak nespouštějte to, nebo musíte to spustit už, vlastně když tu hru zakládáte, musíte si to spustit s tím módem, potom by vám to mělo fungovat. Mně to tak zatím fungovalo, teda musím se přiznat. Takže já si myslím, že je to pouze a jenom tím, že vlastně zkoušel jsem přepisovat ten, dá se říct, celý ten save game. Nic nepomohlo. Jo. Bojoval jsem s ním celkem dlouho. Nakonec jsem to teda vzdal s tím, že ten list nebudu používat zatím. Pokud bych pak někdo přišel s nějakým řešením, nebo že bychom prostě našli k tomu nějaké řešení, třeba i na serveru s klukama, tak bychom to vyřešili po. Ale zatím prostě jsem v háji celkem. Jak teda dneska to akorát skulíme a slisujeme si to, odvážně to budu zakamenou, to nebude vůbec záživné, respektive to, co zůstane na vrchní pastvině, což počítám, že budou tak 2-3 balíky, tak to všecko povezu, to všecko nechám tam u těch simentálů na vrchu, ať tam nějaké balíky mám. A teď vlastně všecko, co udělám, dá se říct tady, tak to nechám tady ve stohu. To použijeme. Jak teda pronajatý je tady ten skulovač od z Hay and Forage Packu, vlastně toto DLCčko placené, které si můžete koupit. Partnersko od Z84, samozřejmě, žádný jiný nepoužíváme. Ukážu vám ho v obchodě, jak vypadá, ať víme trochu. Je to tady tahle 9 metrová Rater. Jo, má to 9 metrů. Teď momentálně jdu na 8, protože ho mám stažený vlastně a když si ho hodím na střed, tak mi to vlastně skuluje na 8 metrů šířky. Což klidně ukážu, protože stejně to budeme měnit tu funkci. Doufám, že to teda bude změnit. To je akorát funkce, to je složení. Tak to je zase někde jinde, to klávesová zkratka. A já nevím kde, takže já to musím dělat takhle. Ale krucinál. Jo, máme tu teď ven, že dokáže ten pás běžet vlastně na levou i na pravou stranu, což je super si myslím na středy. Pak tu máme střed, to se právě dostane na těch 9 metrů. Pak máme vlevo, vpravo, jak jsem měl teď. To je zase na 8. Přemýšlím, že to asi teď udělám na střed. Ať to jakoby trošku stáhnu. No, ten úvratník prostě tady chci trošku slisovat. No, zase trochu přitáhnu a nechci ho zbytečně překulovat, takže to udělám asi takto. Zároveň by se to dalo i dobře sem jezdit. Bude jezdit zvenku, protože teď je to momentálně pohodlnější. Zdy se vám to udělám asi jenom jako timelapse, protože to mi to přidává úplně zbytečný. Dávat vám to tady celý jako komentovaný, to bude na dlouho zbytečně a stejně to sklouvání něco zabere ještě teď chvilku. Jo, tady tak pěkně přehrneme. Když jsem teda zatím zvolil Kvernland nebo Výkon, chcete-li, je to vlastně
ten fast buildis, což vlastně měla být i tu ultima, jenomže ta ultima je jedna super věc. Za prvé teda potřebuje ten foil addon a ten netwrap addon, což je samozřejmě super, že vlastně musím doplňovat neustále to. I tohle by to chtěl taky, ale nemá to tam ten story, že je to prostě není tak vychytaný, jak je ta ultima. Nicméně dělá navíc, ta ultima dělá 125-150 balíky, kterou mi zabalí do senáže, a potom i 180, které už dělá jenom takhle jakoby. Zatímco tady ten Vikon nebo Quernaland umí prostě jenom 125 a tím to hasne. Což já bych právě chtěl třeba slámu dělat ve větších balících. A potom vlastně ten zbytek použít, dá se říct, na tu senáž, takže bych dělal spíš 150 cm průměr balíku a tady bych to tak nějak to, tak. Já bych to viděl teď, že to změníme. Je. Dáme se doprava. Zkusíme natáhnout lineu. A vyzkoušíme, zdali bude fungovat to, co si myslím, že by mělo fungovat. To znamená, natáhneme si. Já si tady doma ještě mám klávesnici. Ctrl C, Ctrl S. Jo, 7,59 mi to píše. Když bych to chtěl natáhnout tady. Je to nějakých 50 stupňů zhruba, takže to natáhnu těch 50. Tak. No, plus minus super, vemu trošku vratník, ale hold, to je dáň. Rád bych taky zkoušel tu funkci ven, protože bych právě ještě jsem ji neskoušel, takže ji celkem chci zkusit. Zajímá mě, jak to bude fungovat. Jo. Tady to hodíme tady. A mělo by to doufám fungovat dobře. Aspoň si to myslím, že to bude fungovat dobře. Tady je trošku mrzí, tu není sekcové zvedání, to značí, že můžu zvedat sekce kompletně, ale musím to. Tak a teď bych to změnil teda na ven. Jo, vlastně to vládá na hydromotory, to značí, že to můžu plynule měnit, aniž bych musel vypínat. Dá se říct náhon, no, je to na náhon. Když to pohání hydromotor, je to náhonem řízené vlastně. Jo, a krásně skulu na levou i na pravou stranu, viděl jsem to hodně, jestli to používá, třeba jezdí dva vedle sebe a takhle skulují vlastně ty středové záběry, dá se říct. Co mi přijde úplně jako super, líbí se mi to. Myslím, že tady tenhle, tady u nás je, najde uplatnění. Až budou nějaké finance, jakože teď hodně nejsou. Tak to bude asi jedna z prvních věcí, co koupíme a ten list doufám se mi povede nějakým způsobem vyřešit, abych ho mohl pak používat v příštím díle. Tak. Dá takový trošku nepříjemný zvuk za mě, on takový spíš nějak sběrací vůz, než jak to. No. Tady vlastně vidět, že to je chladič a se nejspíš oleje. Přece jenom toho oleje tam musí cyklovat strašně hodně. Tak. Já bych to vám ještě rychle přeskočil do Fenda a ujel bych nějakou náhledovku, ať máte nějakou pěknou, protože jo, tady stojí ten Quernaland. Ale zatím prostě obětuju tu senáž, bude to 125ková senáž, nedá se nic svítit. Ta ultima právě se mi líbila v tom, že už byla pospravovaná, už je to verze 1.5.0, už tam jsou vlastně všechny ty bugy a všechno je to spravené. Takže člověk nemusí mít strach o to, že by mu to třeba nezapojoval manuál teď, protože to fungovalo, zkoušel jsem to dokonce i. A prostě jako, no, je to škoda, no, co se dá dělat. Já se ještě radši přesvědčím o tom, jestli to fakt není.
Ale 150 to určitě nebude, ne. Přesně jak jsem si myslel, no, nevadí. Já to teda... Dáme si trošku pohled. Jenom najdu tady tak... Kousíček, to manévrování je taky strašné, protože to, ta ultima je sice delší a chce jenom údajně 125 koní, ale já jsem ji stejně radši jezdil tady s tím Fendem, protože... Přece jenom tomu člověk nemůže úplně důvěřovat, že to funguje tak dobře, jak to funguje, jo. Jo, to je přesně ono, to je ten systém, že mi to vlastně přeloží a já můžu jít dál a nemusím se bát, kdyby mi to dělalo nějakou neplechu. Samozřejmě mi to teď nebude vyskýňovat, protože to by bylo až moc jednoduché. Tak. Doufám, že to bude stačit jako náhledáček. Ještě tak to kusíček ještě potáhnem. No, ty balíky prostě budou malý, no. To si budeme, ale je to takový... Trošku smutný, když se na to koukám, že jsou takové malé ty balíky. Dobrý, to by mohlo stačit, tak. Já toho Fenda teď vypnu. To jsme si zase ukázali, jak to bude vypadat. Když to budu dělat, ty balíky. Nás teď momentálně trápí. Spíše toto. Tak a teď přemýšlím, jak to tady udělám. Nahrnem to na kraj. Co nejvíc to půjde. Tak. Změníme chod doleva. Je to trošku chyba toho, že tu není... Že tu vlastně ty nápravy nepomáhají mi natáčet, jo. Takže... Jakoby to najíždění kolem takovýhle překážek, jako jsou právě ty sloupy, je celkem takový náročný. Hodně náročný, když to tak řeknu, přeženu. Že prostě jako člověk se snaží to dostat zpátky na tu správnou tu. A hodně se zachytává. Jo. Ale jde to, no. Musí člověk trošku ty zatáčky, to šlo hlavně na začátku, když jsem s tím bojoval. Přece jenom jezdím tady s tím oskluvačem, konkrétně jezdím poprvé tady. Já většinou používám GAčko od Kunu, což je vlastně 9,5 metrový. Ale já jsem ho nechtěl brát z důvodu prostého, on má 9 metrů, když je vlastně stažený, 9,5, když je roztažený právě na tu středovou, dá si na to středový zhos nebo to zhrnování středové. A to já právě nechci, protože na té malé loučce to tam bude strašná práce s tím, to vím už teď, že prostě tam to jako úplně nezvládneme společně. Tak dáme to doleva všecko teď. Líbí se mi to strašně, že je to univerzální vlastně ten skluvač, protože bych kupoval bočení, klasický rotorák, musel bych s tím koupit možná i nějaký bočák, kdyby náhodou potřeboval někdy. Takhle prostě vím, že kdykoliv si to můžu přepnout za jízdy. Je málo hmoty, tak si víc přihodím úvratníky. Je hodně hmoty, tak udělám prostě středa, tak si s ním udělám středák. I za cenu toho, že prostě nebudu mít tolik. Vlastně dá se říct si toho. Jo, tady jsem měl teď celkem prasárnu, ale... No vlastně na tu hmotu jsem si přihrnul, tak si teď vstáhnu zpátky, tím že mám 8 metrů záběr, tak to lehce překryju. Funguje to parádně. Tady trošičku nechám, trošičku tady uberu na úvratníku. Ono někde není od věcí si první sesovat ty úvratníky, anebo naopak první skulovat středy a potom dělat úvratníky, když to dělá tak málo, kdo co jsem tak viděl. Jo, překrývám si, takže mám jistotu toho, že prostě nevynechám, když mám těch 8 metrů nastavených, když jedu 9 momentálně. Tak.
tady to. Dáme si ještě teda. A nebo bych vám mohl teoreticky slisovat. A mohl bych to slisovat teoreticky na video a tu malou loučku si už udělám offscreen, protože to bude takový. Tam bude pár balíků. Napíšu to potom, kolik balíků mi vyšlo celkem z toho. Z té loučky. Uvidíme. Dáme to doprava. Jo, zase super. Potřebuju přepnout to doprava. Vím, že bych tu skoro nic neměl, tak si tu hmotu prostě nahrnu na jednu stranu a pak to jenom třeba překulím, ať to se potom na jezdí. No, tady je celkem málo hmoty, tak si to můžu pomoct takhle. A myslím si, že dokonce i tady ty skovače, pokud se nepletu, tak tolik neberou kameny ze země jako třeba ty klasické rotorové, protože přece jenom ty hrabice se nemají kde uhnout, zatímco tady je prostě kuzák, v kterém to jede a dokáže to trošku člověku ušetřit tu, ten boj a tu práci. Třeba pro ty obsluhy těch lisů nebo těch řezaček si myslím, že je to super. Ale myslím si, že tohle je spíš už pro větší družstva, protože přece jenom je to. Je, jsem mám za plaháčko, se divím, že mi to pak skluje, když nechci. Tak. Tak jo, tak to uděláme tak, jak jsem říkal. Složíme to. Jo, tady taky ten výjezd na to, jak je to kraťoučký, tak prostě výjezd tady s tím, to je něco strašného. No prostě blbě jsem si dal do brány a už vím, že prostě už se oceně tak nedostanu. Musím na několikrát vyjíždět, zajet. Jsou to další dvě brány výjezdu, ale já chci prostě vyjet tady tohle, tak musím se víckrát trefit. No. Tak. Zatím to postavím tady do přístřešku. No, no. Za mě super úplně. Určitě si ho potom koupím tady tenhle ten. Možná koupím toho 9,5 metrový kůna, uvidíme, jak v tom budeme loukama a ze vším. Třeba ta vodička, jak se bude dobře nahrávat podle hmoty, záleží taky. Jinak teda balík by měl být 3,5 tony, pokud by měl 3,5 tisíce litrů, pokud se nepletu. 3 tisíce dokonce, tady ten je menší trošičku. Nevadí. A odvezeme ho pak asi tam je, pak budu vozit na stoch, co se uvidí. Jo. Nechám chvilku zaplej hůd, ať člověk prostě vidíte, jak to bude. Jak to vlastně dělá, jak to lisuje ten balík. Protože ta koprima, nebo ta ultima funguje na stejný vlastně princip, asi říci. Akorát s tím rozdílem, že prostě se mi víc líbila velikostně i všechno, se mi víc vyhovovalo a právě, že ta univerzálnost těch balíků byla mnohem vyšší než tady. Jo, teď vlastně to stihlo přeložit a já nemusím nic zastavovat, já můžu v pohodě dál. Horší to je, když je trošku víc hmoty. To už s tím úplně nespolupracuje, respektive spolupracuje a bojuje to strašně. Tuším, že u tohle lisu je udávána nějaká hodnota 100 balíků za hodinu. A tuším, že dokonce Z ukázal i splnit, jo, že prostě těch 100 balíků za hodinu udělal. Takže vám to vlastně slisuje tvrdé jádro, těch 2000 až čtvrt litru. A potom už si vlastně to lisuje. Už si to vlastně pak lisuje jenom ten plášť. Jo, takže to zhasnu. Hodíme tam ten pomat. Dá se říct, že se nemusíme o nic starat, prostě jenom jezdíme tam a zpátky. A, no, no, a to je přesně ono. Bylo hodně hmoty a ten balík se stihl ovinout, tak už jsem prostě naplnil komora, takže na to se musí člověk dát trochu bacha. Já vím, že byl ještě předtím byl takový turbolis, dá se říct si tomu. A ten vlastně obalil ten balík třeba jako na tři otočky, prostě strašně rychle, ale byl takový cheatový hodně. Když měl člověk hodně hmoty a potřeboval si prostě pomoct, tak nebylo to, ale víš, že to bylo jen ze začátku farmingu hned, že prostě to už pak jsem to snad nezaregistroval nikde, že by to někdo používal nebo někdo to měl.
jsem si hned tady tu prasárnu, co jsem si tady udělal. Jo. Nechtěl bych dělat třeba i seno tady s tím, protože prostě toho je. Je to jakoby malý lis. Radši koupím to na hranaty a budu dělat velký hranaty. Seno i slámu. Teď třeba máme rezervu velkou, takže můžeme zasvičet. Jo, ty bys měl otevřít jedna komora. Jo, tady zrovna asi není. Ne, tady zrovna není žádná kamera pracovní, protože u toho skovače kamera na levou a na pravou stranu. Což je opět stupidní, ale je tam. Tak, půjdeme pomaličku sly. Nebudeme to nějak honit. Dobré. Jo. Tímhle způsobem vlastně budu lisovat i tam tu po tom loučku, protože to mi přijde zbytečně kupovat zvlášť list s bajíčkou, když mám dost výkonnou techniku na to, abych to lisoval všechno dohromady. A balil vlastně rovnou. Zároveň vlastně já používám i jako takový stohař provizorní tu ovíječku. To znamená, když máte seno nebo slámu a nezapnete automatické vykládání, jako mám třeba já teď, tak vlastně tam zůstane jeden balík v ovíječce, druhý zůstane v komoře, a potom je vykládáte najednou. To znamená, že nám to vyloží dva balíky za sebou a to zase usnadňuje tu manipulaci potom, když to zvedáte manipulátorem, nakládáte to. A zrovna jsem to položil tam, kde jsem to položit nejvíc nechtěl. Tím pádem si vlastně trošku ulehčíte práci, dá se říct, že nemusíte jezdit tolika po poli, ale prostě přijdete, navrhnete dva balíky, hodíte hned na vlek a tímhle způsobem jezdíte. A právě tohle jsem se víc bál, že ty 120 budou malé a chtěl jsem ty 150, aby to bylo víc hmoty v jednom balíku. A já stejně tím, že krmím vlastně balíky, že nekrmím klasickým míchanou směsí, tak mě to tolik netíží, jo, že budu mít prostě jako velké balíky, protože zase s těma menšíma slabě počítá ta kapacita. Třeba, až to vyloží. Jo, dívejte, co to řeplní komora. Ta to hodí do druhé, do té vlastně do balovací bych řekl, bych to tak nazval laicky. Jo, ta do balovací, nám to prostě jenom do obalí, fakt tam nějaký 750 litrů, je, já teď jdu krásně mimo. Počkám, až to ten balík vyhodí, protože jo, teď jsem to třeba vypnul, musím to vyložit manuálně, což se mi nechce, takže já to nechám on zapalit. Jo, pořád můžu jet, pořád to jakoby sbírá. Nevím, jaká je tu optimální rychlost, abych. To jsem přesně nechtěl. Nevím, jaká je tu optimální rychlost, abych to tak nějak jakože stíhal, že by mi ta hmota prostě vystačila, ale on je to asi hodně individuální. V rámci té hmoty si myslím, tak by to tak nějak mělo být. Tak, já si najdu teda ještě tady tu vrchní úvrať a začnu někde tam. No, jinak teda Lizzie je originál mod, takže tam myslím si dlouho. A myslím, že hodně lidí ho používá, nebo co třeba má i z 19 zafixovaný. Tuším z nějakého toho Ferdinand Packu, nebo co tam bylo, tak přesně to tam byl vlastně, byl ten list. Myslím teda, že to bylo ono, když tak mě opravte, ale co já si tak vybavuju matně, tak to tak bylo, že v 19 byl ten Ferdinand Pack, v tom to bylo vlastně zabudované. No, ty třeba strašně trvalo, než to přiložilo. Říkám, mezi mě trošku ten dvrp a do na všecko, kdybych to viděl, tak to zapnu od začátku. Já jsem právě celou myslel, že to tady mám, že jenom zapnu Liza, bude to a ono jaksi ne, no. Ono mi to jaksi chybí. Tak. A ještě jsem neskoušel, jestli náhodou
Ne, ale kamera tam stejně není, protože to je morhabácký mod, tak to je škoda. No. Perfektně jsem zajel na ten balík. Tak. Jo, tady ty zatáčky prostě to třeba dělá strašně ten skvěle, až to ten kůň umí trošku líp, protože on mu ta náprava přece jenom se zatáčí a krásně to tam kopíruje ten pohyb. Takže z takových různých cicků a tady těchto vynechávají, nemusí to vůbec bát. Že by vám zůstávali. No, já myslím, že to ideálně vyšlo. Nějakých 30 minut toho natáčení. Ještě to tady teda... Počkám, až to dooví. Plus to teda i... Tak. Tohle to ještě... Pojď se ukážeme, teda spočítáme si ty balíky, protože tu nemám bail counter. Což byla trošku chyba asi. A předpokládám, že mi to tam teď vynechalo ty balíky. Tady ty úvratě mají strašně hodně hmoty, to bych nečekal, že to bude tolik hmoty. Na to, jak relativně rychle jsem to sekal, že toho nebylo až tolik, tak je tu toho dost. To zase jako jo. No jinak teda, jak jsem říkal, tak holzer vám, to jsem možná nezmínil, ale když zapnete poprvé save game a máte v tom holzeru ten build netwrap a podobně a fail addon, tak vám to zahlásí, že holzer nespolupracuje s touhletou, má tam chybovou hlášku, já jsem si ji fotil na telefon, protože mi to šlo vyscreenovat. Ale ta hláška tam je, takže ten, předpokládám, že to bohužel nefunguje nějakým způsobem, nebo když máte uložený save a chcete tam zapnout, to vám to prostě nepůjde. Já jsem se zkoušel dopsat na farming agenci, vlastně tvůrce té mapy, jenomže nějak mi to prostě nešlo. Na Instagramu mi vyskočila automatická zpráva, že si mám napsat na Discord support. Na Discordu si musíte přidat, tam máte být 10 minut a potom by vám to údajně mělo jít, no jenomže mi to i tak nešlo. Takže jsem to vzdal po boji a radši jsem se tady 2,5 hodiny trápil a zkoušel jsem to různě zapnout a tak, a nešlo to prostě. Tak. A teď jdeme počítat. Takže nám máme 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 balíků tyho scénáří. To není až tak hodný. Čekal jsem to asi horší. 27 krát 3, no je to skoro 60 tisíc. Takže bychom počítali, že nemá 60 nebo... Jo, 60 tisíc, ano, počítám dobře. 70 balíků máte 30 tisíc, takže on 90 tisíc, takhle. Možná to má vlastně 3 tisíce, to je jo. Já už jsem to spočítal jiné úplně kvanta. Takže skoro 90 tisíc scénáře. To není tak špatný. To nějakou dobu snad nakrmení vydrží, uvidíme, kolik balíků ještě vyleze tam. Jo, tady to prostě už asi nedorysu a naštěstí mám ještě jedno pole, tak tam to snad půjde. Zase můžeme čekat, než nám to vzejde chvíli. Jo, tady prostě ta branka je taková nešikovná, že člověk se musí nadjíždět. Mně upřímně se ten fen ani nelíbí s tím kvernelem, ne, protože ten kvernelem je na něj zbytečně malej. On takhle působí mohutně, ale prostě ta ultima je jednou tak velká. Vypadá to za mě teda mnohem líp. Tak, jedeme teda taky na plac, nahoru. Tam já už si pojedu pak sám to posklovat, to už tam nemusíte vidět, protože to se tam akorát budu trápit stejně. Tak jo. Tohle byla sklizně scénáře v podání těchto dvou oblud. A doufám, že se vám video líbilo a u dalšího videa se vidíme.
uvidím, nebo streamu, záleží, co budeme v příštím díle dělat, to ještě vymyslím, potom se dozvíte, možná to bude jako překvapení ten pátý díl. Tak jo, děkuji, že jste sledovali, nezapomeňte like, odebírat a u dalšího videa se mějte, čau, čau.